je předsedou sdružení Jagello 2000, které spoluzakládal v roce 1999. Úvodní profesí je novinář, pracoval v České televizi a televizi Nova, psal pro Mladý svět a Mladou frontu Dnes. Byl také členem pracovní skupiny pro kontaktní ambasádu NATO v Bělehradě a také členem týmu přípravy Bílé knihy o obraně. Jagello 2000 je pořadatelem dvou klíčových akcí, Mezinárodní bezpečnostní konference Naše bezpečnost není samozřejmost a dvoudenních dnů NATO v Ostravě, které letos proběhly již po 23. a již 14 ročníků jsou spojeny s oslavami Dne vzdušných sil armády České republiky. Zbyněk Pavlačík. Pane předsedo, vy jste podobně jako první náměstek ministryně obrany Šulc přišel do, řekněme, vojenského nebo armádního prostředí z prostředí médií. Co vás oslovilo? Tak já se problematikou bezpečnosti zabývám v podstatě celý život, protože mě zajímá historie, speciálně vojenská historie. Četl jsem stovky titulů, literaturu, faktů a podobně, takže v podstatě tady tohleto téma mne provází celý život a stejně tak jako takový, řekněme, amatérský zájem o vojenské letectví. Mm-hmm. V roce 1999 jste zakládal sdružení Jagello 2000. Jak se ten spolek proměnil? Tak velmi zásadně, protože ono už to bude za pár měsíců, to bude vlastně čtvrtstoletí, co se v našich hlavách zrodila myšlenka založit tehdy občanské sdružení Nespolek. Jagello 2000, které původně vzniklo na dobu určitou, na dobu jednoho roku a bylo vlastně zaměřeno na podporu bilaterálních vztahů mezi Českou republikou a Polskem, protože v té době jsme byli sotva pár měsíců poprvé v moderní historii spojenci. A my teda s mým právě historickým backgroundem jsem to považoval a ještě tehdy s takovým tím jako entuziasmem, že je to velmi významný moment v našich vzájemných dějinách a stojí za to, aby ho zavnímala i široká veřejnost a nejenom politikové. Takže takhle vzniklo Jagello vlastně na podporu bilaterálních vztahů, no ale velice záhy hned příští rok, vlastně 2001-2002, se ukázalo, že zde je poptávka po tom, čemu se říká public and defense diplomacy. Takže my jsme se rozhodli pokračovat, ale i když jsme se tedy současně rozhodli si ponechat ten původní název, za který jsem teda osobně rád. Přesto, když srovnáte vlastně první ročník dnů NATO v Ostravě a ten letošní, jaká to je cesta? Tak to tehdy to nebyly dny, to byl den, nebo spíš možná ještě odpoledne, protože program trval několik hodin, vlastně od, myslím, 15. hodiny vlastně do večera. A tak to je úplně něco vlastně neporovnatelného. No ale nebýt těch prvních krůčků tehdy na Černé louce v centru Ostravy, kdy my jsme se to naučili, protože že dělat takovouhle velkou akci, jak já říkám, kdyby měl někdo neomezené finanční zdroje a k tomu i neomezené konexe, tak to stejně neudělá. Protože pokud se krok za krokem, rok za rokem neučí tomu velice náročnému řemeslu, tak neuspěje. Už jsme zmínili dny NATO v Ostravě a musím říct, že i ten náš rozhovor se narodil úplně snadno, protože vy jste permanentně vytížen a na cestách a mimo Českou republiku. Předpokládám, že už teď víte, kdo bude na příštím ročníku NATO. Jak to vlastně vzniká, ta přijítka? Vy už vlastně musíte mít rok, dva dopředu nějakou představu rámcovou. Tak nás těší, že myslím si, jako ne-li jediná, ale rozhodně minimálně jedna z velmi mála akcí tohoto typu vůbec. Myslím, globálně máme tento, jak my říkáme, komponent partnerských zemí, který příští rok bude 10 let, kdy jsme ho uvedli poprvé do reality. No a cílem bylo vlastně jakoby ozvláštnit tu akci, protože my se ji snažíme neustále vyvíjet, přicházet s něčím novým, abychom si udrželi atraktivitu pro návštěvníky. No a tento, jak my říkáme, komponent SPN, to znamená to Special Partner Nation, je pro ty země, které se rozhodnou tedy využít našeho návrhu, tak je to pro ně náročné. Logisticky zejména Polsko, které se teď předvedlo, viděli jste, myslím si, v podstatě to, co mohli, ukázali. Takže dokonce to bylo vlastně posledních 10 hodin, kdy získalo vlastně povolení korejský
letoun F-50, aby udělal svoji první prezentaci mimo Polsko. A spousta další pozemní techniky, která v Česku nikdy velké nebyla. Takže se asi umíte představit, co to je. Vlastně to všecko splánovat, jak říkají vojáci, zorganizovat. Takže my vždy se snažíme a musím zaklepat, že se nám to zatím daří mít tu zemi, která bude na přes rok mít rok dopředu otvrzenou. Takže my víme, která to je. Dneska teda z okolností odsaď jdeme na jednání na jejich ambasádu, kde budeme řešit i oznámení a myslím, že to bude velmi zajímavé. No a vlastně pozítří máme už jednání konkrétně 2025. Tak abychom to vlastně stihli, že příští rok v létě už bychom měli potvrzenou zemi na 2025, no a pak začínáme 2026. To znamená, to je 2 roky dopředu. A půjde to neprozradit, který to bude stát, nicméně přesně, a vy jste to řekl s tím Polskem, mohou se diváci nebo návštěvníci těšit na podobně masivní vlastně ukázky pozemní i letecké techniky na příštích dnech na to? Tak určitě si myslím, že to bude velmi atraktivní, protože té země na tom hodně záleží. 100% to bude mix pozemní a letecké techniky, což si myslíme, že taky naši akci dělá poměrně unikátní právě v té kombinaci prezentace pozemní a letecké techniky, takže já jsem si jistý, že určitě to bude stát za to. O tom, že za tu dobu, co vlastně dny na to existují, se ten tým musel rozrůst, tak o tom asi není pochyb. Nicméně, jak o lidech to vždycky je, jak stálý vlastně tým lidí je kolem vás v Hegelu? Tak my se snažíme, jakoby ten náš core tým je tak osciluje kolem 11-12 osob, který tam nedělá jenom dny na to. No a tak samozřejmě, protože ta práce je náročná, jak proto ona vyžaduje kombinaci jak schopností organizačních, tak i znalostních. Takže my se snažíme mít ten core tým, který vlastně jakoby je tím jádrem všeho a tak snad se nám to zatím daří. Kolik je to lidí? Plus minus kolem 11. Takže ten core tým má 11 lidí. Jak důležitá je úzká spolupráce mezi Severoatlantickou aliancí a armádou České republiky? Tak ta je naprosto nezastupitelná. Příští rok bude 25 let od vstupu do NATO, což teda je i ten moment, proč Jagello vzniklo. No a letos jsme si připomněli 30 let tady od vzniku samostatné České republiky i armády České republiky. No a bezpečnost naše, která je tím základním, řekl, paradigmatem toho, že máme poprvé v naší moderní historii přes 30 let suverenity, svobody, demokracie, tak tím základním toho paradigmatem je bezpečnost. A to, že máme nejvyšší bezpečnostní garance ve své historii, je dáno díky transatlantické vazbě a členství v NATO, takže vůči tomu alternativa není. Mm-hmm. Dny NATO jsou divácká akce, 100 000 návštěvníků, každý rok navštíví oba dny. Nicméně v poslední době jsou mraky ukázek pozemní letecké techniky, nicméně v poslední době se ukazuje, že je to i prostor pro uzavírání různých smluv a memorand. Je to směr, kterým se v rámci té diplomacie, o které jste hovořil na začátku, chcete pouštět tím směrem? Tak není to náš primární cíl, ale určitě jsme za to rádi, protože to přispívá ke kreditu a prestiži akce. A to, že v podstatě už i společnosti sami o sobě nebo i ministerstva přicházejí s nápady právě u nás podepsat memoranda nebo i dohody. To nás samozřejmě těší, protože to přispívá, jak říkal, k té prestiži a k váze akce, protože ono to jsou takové jako propojené elementy. Vlastně návštěvnost, pak nebo zájem návštěvníků, diváků, k tomu je zapotřebí mít zájem těch, kteří se tam chtějí prezentovat, k tomu je, my potřebujeme finanční zdroje, abychom to všechno pokryli, k tomu je zase důležité, aby tam byly náležité oficiální účasti, takže to je vlastně jedno podmiňuje druhé. Ještě možná napadá mě jedna taková divácká otázka, kdo u vás v týmu řeší počasí? To nemohu prozradit.
Kdy vás napadlo propojit vlastně dny NATO se Dnem vzdušných sil armády České republiky? Tak to nebyl můj nápad, to byl nápad tehdejšího velitele letectva Jiřího Wernera, který vlastně přišel s tím, že bylo v roce 2010, který vlastně přišel s tím, že pozemní síly mají své bahna a on jako i někteří jeho předchůdci, stejně jako nástupci, úplně nebyli, řekněme, přesvědčení o tom podporovat CIAF, což já jako nebudu komentovat tady tohle. No a říkali si, no tak jako na CIAF nechceme, no a ale současně taky nechceme další, ještě třetí akci vlastně v Česku dělat. Takže přišel s tím návrhem vlastně jakoby toto propojit a i ten název je tak trošku takový dlouhý, se zdá. No nicméně myslíme, že to takhle dává smysl, protože samozřejmě ono je důležité si uvědomit, že není vůbec v Evropě moc akcí tohoto typu, které se nekonají na vojenských základnách. Jsou akce, které se konají na civilním letišti, třeba konkrétně ve Finsku, ale k tomu je zapotřebí mít vlastně armádu jakoby do toho pevně zakotvenou. No a toto byl jakoby ten, řekl, jakoby způsob, jak toho dosáhnout, ale jsme rádi, že se to zrodilo mimo nás, že tam byl takový vlastně návrh, který přišel zvenčí a funguje to. Žijeme ve složité době, plné konfliktů a eskalujících konfliktů. Když si vezmeme dny NATO, nejenom jako přehlídku vlastně toho nejlepšího, co armáda k dispozici má, může to svým způsobem sloužit i jako nějaký odstrašující efekt, protože vlastně potenciální protivník si uvědomí tu sílu, kterou disponuje ten stát nebo ty země. Tak takhle jsme nikdy nepřemýšleli, k tomu spíše slouží takové ty opravdu přehlídky třeba na Rudém náměstí nebo někde jinde. Ale to není naším cílem něco takového dělat, ale hlavním smyslem této akce je vlastně je podporovat vztah mezi širokou veřejností lomeno daňovým poplatníkem a co nejširším spektrem integrovaného záchranného systému bezpečnostních sborů armády České republiky a našich zahraničních spojenců a partnerů. Možná jsem to spíš myslel z toho úhlu pohledu, že vlastně je to nějaká demonstrace jednoty a síly, když použiju takový otřepaný termín. Já bych nepoužíval těchto termínů demonstrace nebo propagace, já bych používal, je to prezentace partnerství než síly. Vy jste vzpomněl Polsko jako partnerskou zemi, která vlastně byla u zakládání občanského sdružení. Jak úzká vazba a spolupráce s polskou stranou vlastně je? Vy jste to trošku zmínil, nicméně. My Polsko vnímáme jako naprosto zásadního partnera ve střední Evropě. A to nejenom díky nebo kvůli jejich velice silnému driveu ve smyslu modernizace jejich ozbrojených sil, ale i jejich roli na poli energetiky, na poli řekněme i jakoby širší koordinace zahraniční bezpečnostní politiky. Není to s Polskem vždy snadné, to asi všichni víme, no nicméně já si myslím, že je důležité, abychom my si uvědomovali jakoby roli Polska, ale taky k ním přistupovali vlastně jakoby rovný s rovným. Ale myslím si, že je tam vlastně velký potenciál k tomu ještě pro rozvíjení naší spolupráce s Polskem 100%. Protože Polsko má nenahraditelnou roli ve střední Evropě. Možná právě kvůli, a vy tu historii znáte, je něco, v čem si z Polska můžeme vzít příklad, nebo čím je nám příkladem? Tak myslím si, že minimálně v odolnosti společnosti. Polská společnost je sice jako dneska v podstatě dá se říci, v které nebo v řadě zemí je polarizovaná vnitřně mezi ty dvě hlavní politické síly. Tak to vidíme dneska v řadě zemí. No nicméně polská společnost je mnohem více jakoby kompaktní zase ve smyslu vůči odolnosti, vůči vnějším vlivům a té odolnosti. Takže v tomto si myslím, že určitě ano.
Ještě chvilku budeme držet to téma té akce vlastně. Jednotlivé země se vám spíš jako hlásí, že by rádi taky předvedli to, co vlastně jejich armáda umí, nebo musíte jako si to odpracovat a vyhledáváte vlastně ty potenciální partnery? Tak bylo to velmi náročné, až takové romantické, ty začátky, když jsme se vlastně před 20 lety, my jsme se přesunuli z Černé Louky na letiště a jak říkám, naším highlightem, na který jsme byli hrdí, že jsme to dokázali, byla dynamická ukázka Mi-24, který tehdy přiletěl z nedalekého Přerova ještě. A potom jsme měli tu ambici mít zahraniční účast, což bylo náročné, protože v té době CIAF byl velmi silný, ale naše ambici opravdu nebylo jakoby CIAF vlastně vyautovat nebo něco podobného. No ale tak ta země, vlastně je několik zemí, které jsou pro nás, bych řekl, strategicky významné. Tou první, která je Polsko, druhá v řadě je Velká Británie, protože ta byla první, která vlastně prolomila tu váhavost ostatních zemí se u nás prezentovat, že v roce 2005 u nás přistály dvě Tornada F3 z základny ve skotském Lookers, to byla velká sláva, jo, tehdy. A pak se jim to líbilo a v roce 2006 bylo v Ostravě, myslím, přes 21 letounů RAF. Což tehdy je taková historka, že měli na Whiteholu poradu, asi říkali, kde máme tento týden v zahraničí letadla, a říkali v Iráku, a v Afganistanu a v Ostravě. A k ním se připojili Američani už v roce 2006, kteří přiletěli s dvakrát F-15 a dvakrát F-15S z Lakenhiss. A tak to zaregistrovali ostatní, my jsme se tak, jak říkám, dostali na radar. No a pak už 2007-2008 už ty země, Německo, Francie, Španělsko, se začaly vlastně postupně jakoby pozitivně reagovat na pozvání, která jsme jim posílali. No a dneska v podstatě už jsme pevně zakoutováni v těch jakoby kalendářích, což nás těší a si přejme, ať to vydrží co nejdýl. Když si uvědomíme, jaká letecká technika na dnech na to je, kolik tam přijde diváků, jak musí se nějak to letiště možná proměnit, řekněme, logisticky nebo infrastrukturně, tak aby tam letouny typu F-35 mohly přistát na jedné straně, na druhé straně, aby se do toho nepletli diváci, to by přeci obrovský díl práce, který je potřeba udělat. Já si nejsem vědom nějakých speciálních operací, které by letiště muselo řešit hned. Protože ono je schopno přijmout vlastně jakýkoliv stroj na světě s výjimkou B2, ale tak toho bych do toho úplně asi nezařazoval. Takže toho si nejsem vědom, ale ono je to jako z jiné strany třeba mít letouny F-35, to si vyžaduje speciální jakoby bezpečnostní zajištění, protože přece jenom je to senzitivní technika, to není žádné tajemství, že i ten personál, který provozuje nejenom piloti, ale pozdějí personál, jsou na ně kladeny vyšší nároky než u jiných typů letounů. No a potom zase jakoby k tomu musí být jako odpovídající i řekněme zázemí na letišti pro případ třeba nepřízně počasí, ale to všechno na Mošnově je, i když to není letecká vojenská základna, co nás těší. A my jsme to třeba vyzkoušeli, když jsme byli první v roce 2021, kdo měl bezpilotní prostředek Gripper, protože s tím jsou taky spojené jiné nároky než třeba u klasických strojů, takže já jsem rád, že tohleto know-how máme, jak pro letouny páté generace, tak pro bezpilotní prostředky a to, že se to o nás i ví v těch kruzích a že jsme to vždycky zvládli, tak je důležitým faktorem do budoucna. Možná otázka taková zase spíš divácká. Kdo řídí letový provoz v ten okamžik vlastně v Mošnově? Je to standardně věž, která tam kombinuje civilní provoz s tou přehlídkou, nebo máte svůj? To je dobrá otázka, protože samozřejmě my musíme vycházet z toho, pokud jsme na civilním letišti, kde v té době ještě je aktivní čártrová sezóna, vlastně jsou přílety, odlety do zejména těch jižních destinací. No a samozřejmě ta nejvyšší autorita je tam řízení letového provozu, to ta je.
No a za nás je to letový ředitel, protože to je vlastně nedotknutelná, to já říkám, to je nedotknutelná osoba, protože letový ředitel vlastně nese odpovědnost za to, že všechno proběhne tak, jak má, že program je dodržen, že tam nedochází ke zpoždění, což právě v té kombinaci velmi nabitého programu, kombinaci s těmi přílety, odlety civilních linek, potom tam máme VIP lety, které odlétají a do toho vlastně jakoby ještě zkombinovat náš program, který je vlastně non-stop od 9 až do 16:30. Takže ale to věřitelné nese nejenom za toto povinnost, ale také za bezpečnost. Takže to je ta klíčová, já říkám, to je nedotknutelná osoba, kterou jako nikdo, a na to já velice dbám, vlastně nesmí na ní jakoby říkat jakýkoliv nátlak, tohle to zkus, nebo tohle to uděláme, ne, protože já považuji za největší výsledek naší akce ne ty statisíce návštěvníků, ne statisíce diváků, ale to, že se vlastně u nás jsme neměli nikdy žádnou mimořádnou událost. Zejména v poslední době se hodně hovoří o potřebě komunikace mezi armádou České republiky a zbrojním průmyslem, vzhledem k modernizačním projektům a dalším věcem, které se v současnosti armády týkají. Pomáhá nějak Jagello v této komunikaci propojovat? Tak já bych řekl spíše obranným průmyslem než tím zbrojním. A tak ono, jak už jsem zmínil, že jedním z našich hlavních cílů je vlastně posilovat vazbu mezi bezpečnostními složkami a širokou veřejností, tak právě v době, kdy armáda konečně, ale i další bezpečnostní složky, já bych tady to nezužoval jenom na armádu České republiky, prochází širokou modernizací, do které je zapojen, tam, kde to jde, obranný průmysl český, no tak to má smysl samozřejmě veřejnosti odprezentovat. Takže vlastně to, co už i ty všechny složky, když mají něco nového, tak to chtějí ukázat veřejnosti u nás. Takže takhle si myslím, že to dobře funguje. Že se tím, jako ne, že chtějí pochlubit, tak je to odprezentovat. A tím samozřejmě je to Tatra, navíc nedaleka, která na jejich podvozcích je toho nemálo, ale jsou to i další firmy. Mm-hmm. Když řeknu slogan Naše bezpečnost není samozřejmost, tak je to vlastně slogan, který je pevně ukotven nejen v mediálním prostoru v České republice, ale obecně jako téma, které si čím dál tím větší množství lidí uvědomuje. Jak důležitá je podle vás forma komunikace obranných a bezpečnostních témat u nás? Ona je zásadní. To jsem, že se z toho jakoby našeho mota, naše bezpečnost není samozřejmě stala takové jako virální, bych řekl, že to používají politici. Já jsem v pohodě s tím, že nemusí říkat, že s tím vyšlo Jagello, ale že si to takhle osvojili, nás těší. No a to vlastně vzniklo takhle jako trošku jakoby ad hoc, protože když jsme dělali ten první roční, tak on byl sotva pár týdnů po 11. září. Což byla velká výzva tehdy, že? Protože to bylo nějak 5 týdnů po. Vlastně slogan naplnil svůj obsah okamžitě. A já jsem tehdy tomu dal ten vlastně podtitul, ještě jsme to stihli dát na plakáty. Naše bezpečnost není samozřejmost. A tak se nejenom, jako je to v kontextu NATO a vzdušných sil, ale tak se taky jmenuje naše Národní bezpečnostní konference, kterou od roku 2014 každoročně pořádáme v Praze. No, ale už se to i takhle dostává, že politikové říkají, naše bezpečnost není samozřejmost, takže to nás těší, ale je to o každodenní práci. Na té konferenci je od prezidenta republiky po špičkové manažery v této oblasti vždycky jako není nouze. Nicméně, zejména v tomto období, kdy není úplně ta bezpečnostní situace, řekněme, jednoduchá, komunikujete nějak, řekněme, s vládou, s nějakou strategickou komunikací, ty message, které chcete vlastně, aby na té konferenci zazněly? Nebo to je čistě vaše dramaturgie? Tak je to v naší dramaturgii a myslím, že my jsme jakoby dokázali si vytvořit za to bezmála čtvrtstoletí takovou pozici, že jsme vlastně partnerem pro všechny vlády, které tady byly, pro vlastně všechny prezidenti, kteří tady byli,
A že v podstatě dneska je to takový jakoby koherentní vztah. A my nyní přicházíme a zrovna za 3 týdny tady v Praze my jsme iniciovali jednání, jak se vlastně koordinovat k 25. výročí Český varianci, což my nechceme pojmout jako nějaké oslavy a sentimentální vzpomínání, jak to bylo všechno super v 90. Ale protože Aliance bude mít 75. My budeme v Alianci 75 let, což jsme teď vlastně té třetina tohoto období už. No a já bych k tomu dal takový trošku provokativní podtitul, tak co chceme, nebo co musíme udělat, aby v jaké kondici byla Aliance, když bude mít 100. To znamená za nějaké další čtvrtstoletí, protože když se ohledneme, jaké bylo bezpečnostní prostředí, když jsme vstupovali a jaké je dneska, tak to jsou úplně odlišné světy. Ovlivní nějak válka na Ukrajině a v Izraeli příští dny na to? Nemyslím si, nebo takhle, já to lze těžko říct, ale válka na Ukrajině nás nikdy neovlivnila. A jako pokud by došlo k nějaké významné eskalaci situace na Blízkém východě, no tak to by se nedotklo jenom nás. To by se dotklo celé řady dalších akcí, jako jsou třeba olympijské hry v Paříži. Já nás teda nechci s nimi srovnávat, ale já teď nechci předjímat, to je ještě hodně času. Jak vnímáte pozici Severoatlantické aliance ve světovém obraném a bezpečnostním měřítku? My jsme před časem tady dělali rozhovor, myslím, s panem velvyslancem Landovským, a vlastně jsme se shodli, že NATO je jedna z mála 75 let, jak se to říkal, fungujících organizací. Tak je, to nejfunkčnější aliance v celé historii lidstva, díky které my máme ty nejvyšší bezpečnostní garance vůbec. No a tak to, že aliance je zvenčí vojensky neporazitelná, to si každý asi uvědomuje. No nicméně to, co je jakoby výzvou pro každou alianci, je vnitřní jednota. Kdy vidíme, co se teď třeba děje v Turecku, to asi každý vnímá. Například vidíme i jiné prohlášení některých politiků, a tak já i z jiných zemí teda myslím. No ale tak je to na nich, ať se každý vlastně rozhodne, ale nemůže hrát takovou tu jakoby roli, myslím si, jakoby na všechny azimuty. A to, že Aliance má vnitřní gravitaci, tak o tom svědčí, že právě země z úplného nebo z druhého konce světa, jako je Japonsko, jako je Korea, jako je vlastně Austrálie, mají zájem vlastně o prohlubování vztahů a spolupráce s NATO. Už jsme si řekli, že hodně cestujete. Jak nás vnímají zahraniční partneři jako člena NATO? Tak v tom prostředí, kde se pohybuju, tak jako kredibilního partnera, a to bylo i v době, kdy jsme tedy neměli ty symbolické 2% HDP na obranné výdaje, protože Česká republika se vždy a až na takové ty excesy, které tady předvádí někteří politikové, typu mise za poplatky a podobně, tak jsme se vždycky snažili být tím platným, řekněme, aktérem v zahraničních misích. No a dneska tady tuto roli hrajeme na východním křídle aliance. No a to, co musím říct, je, že třeba zejména, třeba nejenom ve Spojených státech, ale že když vláda oznámila, že chce jednat o F-35, to bylo ještě teda před tím oznámením, že vlastně budeme uzavírat smlouvu, no tak to velmi zarezonovalo. Mezi spojenci říkali, tak to je skvělé, protože Česká republika bude součástí vlastně té rodiny F-35, která vznikne tady v Evropě úplně nová vlastně kapacita. Takže v tomhle tomu já se setkávám jen s pozitivními reakcemi. Teď jste mě navedl na otázku. Vy jste historicky byl členem pracovní skupiny, která připravovala Bílou knihu o obraně.
A teď, když sledujete vlastně ty modernizační procesy, které probíhají, má to nějaké srovnání s tou dobou tehdy a dneska? Tak my jsme si tehdy říkali právě se zmíněným Františkem Šulcem, jsme tam na tom úzce spolupracovali například, nebo s tehdejším Zenagešem Petrem Pavlem. spolupracovali, tak že byli jsme pak trošku takový, jako, nechci říkat frustrovaní, ale řekli jsme si takové to, že doma není nikdo prorokem. Ale teď vlastně s odstupem vlastně dekády, se dá říct, protože ona je to celá dekáda, tak ne, že máme pocit satisfakce nebo zadouštění, ale takový ten upřímně dobrý pocit, že my jsme tehdy vlastně přispěli k tomu, nechci nám zase dávat kredit, který třeba nemáme, ale zase objektivně jsme přispěli k tomu, aby si Česká republika udržela schopnost bojových tanků, aby si Česká republika udržela schopnost dělostřelectva, aby si Česká republika udržela schopnost i nadzvukového taktického letectva. Protože to byly všechny tlaky, kdy nám říkali, tak tanky už nebude zapotřebí, dělostřelectvo vůbec, to už tady patří vlastně do muzea skoro. A tehdy byly i výroky, že v Evropě je přestíhačkováno, Česká republika to nepotřebuje. A kdybychom my tehdy, myslím si, řekli jednoznačně, no tak OK, tak jak by situace vypadala dnes? Už bychom ten rozjetý vlak nedohonili. Protože i kdyby jsme dneska měli 4% HDP, tak by jsme neměli lidi. By jsme si možná pořídili techniku, by se znovu vlastně zaváděla logistika, infrastruktura do opuštěných základen, jako de facto. Ale by se musel znovu vlastně vycvičit personál. Příští rok si připomeneme 25. výročí vstupu České republiky do Severoatlantické aliance a aliance sama oslaví 75. výročí svého vzniku. Jakou je budoucnost tohoto paktu? Tak jak jsem říkal, je to hodně v našich rukou, protože aliance je založena na transatlantické vazbě. A což teda není jenom o Spojených státech, ale taky bychom měli myslet na Kanadu, která je tak trošku někdy ve stínu, neprávem. A bych tak řekl, na rozdíl těch předešlých aliancí, malá dohoda, velká dohoda, nebudu teda zmínit Varšavskou smlouvu, to bylo trošku něco jiného. Ale tak kde jsme to až tak ve svých rukou neměli. No tak tady máme, ne že všechno pod kontrolou, ale tak jak se... Já říkám, že tu aliance bude taková, jak se budou chovat její členové. Takže pokud my chceme, aby aliance byla v dobré kondici i ve své stovce, aby nešla někde do starobního důchodu, no tak se o to snažme. Protože tak, jakým budeme spojenci my, no tak se budou chovat i ostatní. Pane předsedo, děkuji za rozhovor a ať se vám daří. Děkuji.